Čau, vítejte u Ultimate Human Challenge. Jsem tady se Sátorem. Čau. A s Volkomem. Čau. Před náma byla akademka a my jdeme teďka ukázat, že jsme lepší. Tak jo, jde se na to. Jo, já jsem ještě neklikal, jsem to byl. Lol, jsem klikl omlem pravým. Jo, jo, jo. Se pojď, jste tady aspoň. To je prostě skoro. Ne, no, je to bída. 194. Nic moc, jaký, no se snaží víc. Je to reaction time, no. Aim trainer je další, co? No, rychlý. Dej ti to. Já si potřeba zjistit, kde se dělá apostrof, já to musím někde... Můžete hubu, vole. Dvě červené. Červená. A tak R nemůžeš dát, nebo co? Nemůžeš, co to vidíš. No, tak to nešlo třeba. Říkám vám, hoši, tohle nejde. Když vám do toho lidi kecají, to nejde. No, seknu to nakonec šlo, což dost divím, ale myslím si, že ho teď beatnu, i když je první, tak si myslím, že to dokážu. Je bacha, bacha. Už to ne, ale... Jej, yeah, yeah. To bylo, Honzíku. Jejda, wow, to nejde. Ale můj bracha hraje taky než právě, tak jako... Asmi naři, no. Wow, samozřejmě jsou. Už, jejda. Jejda. Moje babička zkoušela lolko, je tam, že jo? A tak já myslím, že by to jako... Jejda. Ještě se to nevěděl. No, moc to nejde, viď. 241. Jedna, nelží. 241, 241. Bacha, bacha, bacha. Jejda. Oh, joj. Bro. No joj. Dva. Ano, je 562, tak přichází třeba tam nejhorší část. Kámo, komentovat někoho jiného je o tolik zábavnější, co dělat. A musím mít velký, velký písmena, že? Všechno, oba všechno stane. Okej. Okay. Yeah. Okej. Okay. Dobrý začátek. Oh, my God. Ah, už to začíná. Ah, kůr, oh. That you, you had, you, you could, you do. Počíte I? Však to je low? What? To skipni, to je jedno. Bravo, Sátor měl prej, kolik to bylo? 70 bodů, myslím. A říkal, že porazí Sakriho, což mi nějak nevychází, ale já se o to pokusím a budu jednička. Moje slovo. A? Bacha. Pozor. Joj, tak tohle je těžší, jsem si myslel, no. OK? Pozor. Ty vole. Ty jo, tak ten moc neseděl. 238. Možná já jsem lepší. To asi jo, no. Ale ty jsi tam měl 200 a máš víc než já. Termín, ne? Aim trainer bude lepší, no, snad doufám. Co jsi měl značovat? Lépe než trenérovi, ale tak voda. To je pravda. Oh, man! Pravda.
Bacha. Tak to se nedá, ale tohle to hoši. Ty kafravo tam, ještě to myslím, že napravo. Jo, bacha, tam tam dole. Oh no, oh no! Ho, 479. Zkusíme znova. Oh no! Doleva, doleva tam. Držu. To se nedá tohleto. Takže trošku vlevo musíš jít tam. Ale jim. Já. 459, no. Tak nic moc tohle, tak jdem dále radši. Wow, dobrý text tohle. Tak. Bacha, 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 tam vlevo, teďka mi říkají N, F, G, L, H, G, R. Tam vidím hodně Servana. To teda. Vyus, ne? Tohle se to nejde, jakoby. Musíš před... Zelený znamená, že jsem nedal, takže musíš začátku právě. To jsem lepší, podle mě. Takže, to mě byste nejde zase. Musíš znovu myslet. Vidíš ty červené No, už to vidím, no. Bacha, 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 pozor, pozor, pozor. 91, no, hoši, tak to nevím. Jste moc pomalý, tak jako... Ty kráv. Skoro jsem tě měl. To teda, no. Nakonec jsem měl 201 bodů a Sajator, který říkal, že bude nejlepší tady, tak měl 70. Ale tady Sakry byl nejlepší z Esuby a to měl 214 bodů, což gratuluju. Díky, Steven. Musím zatleskat. Dík. A nezapomeňte nám napsat do komentářů, s kým byste chtěli vidět příště. Odebírejte a lajkujte.